Tady je čestá, na mysl. 100 pamatuju. Dobrý, ale to je fakt v píče, kámo. Jako když jsem sem padal v season 3, tak jsem neměl 5 FPS, no. Jako to bude hlavní problém, bych řekl. Ježiška, prosím. Díky. Kamele, rány, když padneš ty teď v publiku a vezmeš si rukavice, ty do piče, to zrovna 40 kg teď, ne? Kámo, dosad tam se staví týpek, střílej po něm! Trotře za stranej do piče, tady máš. Kámo, zmrt. On tam se staví na mě týpek, ale on prostě nestří do toho. Jak to spáde železo. To by jako taky mohli fixnout. Chápu, že ta sezóna je teprve měsíc, no, takže... To slyšel, jak jsem položil tu kounu, nebo proč přesal? Kilo pořádně zmazílu, ale... Rozpětil kluta. Sráče. Vyhvanec. Letím do Tilted Towers. No! Asi jsem zamrz. Ježíš, imeď. To je John Wick? Hovno! Hovno! Co děláš do píče, Jonathan? Čo vyjeba na auto shotguna, kámo. Ani dohoven s ním. Kámo, mám 0 shieldu, ale... To je v piče docela. V tomhle by to ještě nebyly přidaný miníčka asi. Ale je ten starý update. O jakýho lootu, pičo? Matěj, ty kokote, kámo. Máš u toho lootu, dík za objasnění. To je John Wick. Ok, jsi tam na brogy, co jsi sabá, jinak si dáváš pauzičku. Jak píš za to, že píšeš jak pičus. Ok, super, čekám. Čekám, to se už nenabejtil, tak popátý ty kokote, když jsi slepej, tak prostě nepiš, kurva. No tady taky někdo bude rukavit se v tilty, ne? No nic, šup šup. Kano. Vidím
můžete ulti zvládnout předali, ale já jsem Gčko nerfnul, to už radši ne. To už je moc velký problém, bohužel. Dobrý, drž píču. Já, kdy tam je zeď, do píči! Mrdám to, rakovina, to je pořád stejná ta hra. Styl ty nebo vůbec. Ježiš, to je nula, vyjebaná, to možná ještě vyhrál. Ježiš, ty ruka, co se to cancel? Mám potřebu dát nějak hit, ale nevím jak prostě. Dobrý nazar. Píče, kamo, můžeš jít do piči. Dostal si za 130, máš aspoň 10. A, prostě potrat. Hadí no, ne každý může mít průměrný kva. Jeban či spičenej retarda, vola. Lidi se hrajou bez mozku, kurva. A to spadlo jako všechno. Takže mě získám... Jo. Tak ty píče, musím mít vždycky nervy kvůli těm největším retardům, ty vola. No každopádně to SMGčko prostě nenerfnou nikdy, takže... Asi enjoy, vole, cash cupy tuhle season, no? Vy co budete hrát? Čau, Bexy. Však měl miníčka, byl retard akorát. Kamá se chci zafajtit jedna ve jedna s někým, prosím. Prosím. Fakt chci, přísám. Čaloky. Ježiš ty piča. Kde je ten druhý, tam je tak? Já nevím, kámo. No co jako udělají, to mě fakt zajímá, co udělají, jak přijede ta zóna. Dobrý, já. Kámo, ty je! Ty piča, tu ruje, on je vedle něj! Kat, to je vyjebanej retard s jedním killem, píče, ale to fakt.